Jak zjistit MAC adresu pro připojení k Wi-Fi síti na telefonu s Androidem a na iPhonu? Tak nejprve telefon s Androidem. Půjdeme do nastavení. Tady z pravidla bývá něco jako o telefonu. A tady je stav. No a nás zajímá MAC adresa Wi-Fi. To je to, co potřebujete pro připojení k Wi-Fi síti. Na iPhoneu je to nastavení, obecné, informace a tady je adresa Wi-Fi.